Dneska natáčíme první video na YouTube, jaký z toho máš pocity? Já mám z toho pocity dobrý. Že se do první namaloval, no. Tak to vypadá každý ráno, i před školou. Dobrý. A co řekneme? Hej, people, dnes dejme u prvního videa, který jde na YouTube. Který jde na YouTube. Ale je na YouTube a tuto video bude na YouTube, kde říkáme ale je na YouTube. Já jsem mozek růžovej. Ale kam to chceš dát? To jde na YouTube. Jo, a ty na videu na YouTube budeš říkat, že to video jde na YouTube. No jasně, že jde jenom na YouTube, že ho nikde jinde nemůžou vidět, ne? 3, 2, 1, teď. Hi people! Zdravím vás u dnešního videa, který můžete vidět jen a pouze na YouTube. Protože TikTok je strašně přísnej a na YouTube budou vycházet jenom videa bez cenzury. Když dáme do 2 měsíců 5 000 odběratelů, všechny pranky budou vycházet na YouTube bez cenzury. A já si myslím, že to dáme jak nic. Já si taky myslím, že to dáme jak nic, protože nevím. Jdeme už. Pojď! Jde se no. Vojta taky čeká, že jo Vojto? Nejpad. Hodnej si. Jsem to a pojď! S tím. No, ty si fakt postih. Ježíš, já jsem zapomněl na Vojtu. Vojto, pojď sem. On vlastně neumí ze schodu dolů sám. Chudák, pojď Vojto. Vojta delivery. No a to je přesně ten důvod, proč vždycky nestíháme, protože ona si prostě musí ještě vyčistit zuby, chápete to? Kevinko, ahoj. Ahoj ty broučku, čau. Ne, čau ty broučku. Pustím tě, ty tam máš koště, ona rozdrbala koště. Kenny, ty jsi rozsekala koště. Ty jsi krásná, čau. Dobrý ráno. Ona se moc nekámoší s Vojtou, protože Vojta na ní štěká. Vojto. Nechý, Vojto. Nechý bejt. Nesmíš. Lidi, tak takové je Vojta, jo. To je fakt povaha. Vylez. Ach jo. Měsíc a 20 dní je a je to rasa, je to německý ovčák. Nečau. No ponec honem. No ty jsi hodná. Chceš jí vzít dovnitř, tak jí vem, ne? Ty lidi, čumka na Vojtu, jak je nevrlej. Koukejte, koukejte. Keninko, no je to Vojta, on tě nemá rád asi moc. Vojtišku, nebuď mekl. Kenny! No Kenny! Keninko! Nech ten koberec! Nech ten koberec! Kenny! Nech ten koberec! Nech ten koberec! Ne! Ty vole, ona mi ho roztrhla! Kenny! No, tak to je v prdeli, tak to... Tak je po videu se psem. Tak to je well played. Tak... Dobrý, no. Tak to... Já se pozvat, je už kopu. Je už natáhlo, dělej. Tady máš kulík a krytku na cipsky do podprsenky. Ty si můžeš to jít laskavě sem na toho, no. Chtěla si natáčet video, tam žítě. Web toho, táhle toho, web táhle toho. Nejde to uklidit, je to můj pokoj. Ne, a můj hovno to není. Teď já se to udělal jenom takhle, já to jinak nezvládnu. Na tom se neleží. Pojď, ono nechce, abys byl na posteli. Pojď mi lek na ten poštář. Ne, jdi sebrat to hovno. Nejdu! Jdi to sebrat. Nejdu. Pojď to sebrat to hovno. Lidičky, já tohle to fakt nezvládám. A já, sorry, já to neseberu, já se pozvracím, prosím. Já se okamžitě navolím a jak se mi navolím, tak ten konec. Nejdu, já taky končím. Víš, co řekl Petr, že je tohle? Krytka na prsa. Fuj. Oh. Takže já si myslím, že jako první video na YouTube to bohatě stačí. Já jsem vyřízený, prší, je ošklivý počasí. Ale pokud byste chtěli lepší a další video s Kenny, kde vám o ní řeknu víc info,
Tak mi nezapomeňte dát hlavně odběr, protože až nás bude 5000, tak budeme vydávat všechny pranky na YouTube a budou bez cenzury. Děkuju, jestli jste to dodívali až sem, děkuju moc, nezapomeňte dát komentář, like a odběr. A pokud máte nápad na nějaký další video sem na YouTube, tak mi ho napište do komentářů a já ho třeba udělám. Brzyčko se vidíme u dalšího videa a hlavně u novýho pranku. Mějte se hezky, ahoj.